kdo je tvůj otec? Netopír. Ať přiletí zítra ráno do školy. On prosím ráno spí. Pravda, pravda. Tak někoho požádej, aby u vás doma vyřídil, že budeš 300 let po škole. Je to hodně dlouho, když se mnou mluvil Orlíček a že to bude. Hraju tam malou čarodějničku jménem Saxánka, která je vlastně dcerka Saxány z minulého dílu. To je taková nádhera, jakou to má atmosféru. Jednak jsme teda triky navymýšleli s Macourkem, já jsem mu je potom vylíčil, jak si je představuji. Pro mě bylo nejzajímavější, když jsem měla někde letět nebo padat. A to si pamatuju poprvé, když mě kontaktovali právě na roli Rumburaka, tak mi tohle to řekli. Takže vlastně jsem se hned vybavil právě Dívku na koštěti. Bomba. Tak já, když jsem točila Saxánu, já si furt myslela, že mi bylo 17 nebo 18. Prostě jsem byla starší než Honza Hrušnický. Teď nějaká moje faninka mi to přesně spočítala na chlup, tak mi prej bylo už 19. Jo. Takže já už jsem zase nebyla až tak naivní ucho. Zřejmě jsem akorát končila konzervatoř. A asi to byla taková jako pro mě přirozená šance se prosadit, ale je fakt, že v tu dobu jsem zpívala s kapelou a vlastně to filmování bylo pro mě jenom taková jako bokovka. Já jsem jako nechtěla být herečka, že jo. Pro mě Dívka na koštěti byl velmi vzrušující zážitek. Byl to takový opravdu první nebo jeden z prvních opravdu velkých dotyků s filmem a s atmosférou filmu. Poprvé jsem si užil do sytosti jaksi filmového studia Barrandov. Hodně to pro mě znamenalo, znal jsem z dětství o tom celou řadu historek od táty. A najednou jsem herce, které jsem obdivoval a které jsem miloval, jsem potkával na chodbách. Taková ta vůně maskérny, ten schon, zmatek, to všechno, co film provází, tak to mám svým způsobem spojeno s Dívkou na koštěti. Samozřejmě, když se řekne Dívka na koštěti, tak se mi vybaví především lidé, kteří v tom filmu hráli. Řada skvělých herců, se kterými jsem měl možnost se velmi často vídat a stýkat, kteří bohužel tady nejsou a možná i tak se stalo, že dneska vlastně takovou tou spojnicí mezi těmi dvěma filmy jsme jenom já a Petra Černocká. No tak já jsem přesvědčen o tom, že to byla šťastná trefa, poněvadž když se nějaký film hraje 40 let každý rok v nejrůznějších televizích, a to nejenom tuzemských, tak si myslím, že film se povedl, že to byl šťastný nápad, zkombinovat teda realitu s nadreálnem, to je svět lidí se světem pohádek, který jsme si vymysleli, že je kdesi hluboko pod zemí, kde žijou všechny pohádkové bytosti pohromadě a žijí tam svůj život, má to svůj denní řád, děti tam chodí do školy, mají předměty jako třeba hodinu zmenšování, no prostě jsme si navymýšleli takovéhle věci a snažili se o co nejzábavnější formu, což se nám právě pomocí těch nadpřirozených bytostí a kombinace s živými bytostmi se nám teda docela vyplatilo. Pozor! Já mu zatopím. On si myslí, že když má tatínka desetihlavým drakem, že se nemusí učit. No to mě neznamená. To je náš učitel zmenšování. Je moc hodnej.
Co se týká rozdílu v trikové části filmu v Saxaně první a pokračování, tak ten rozdíl je prostě propastný. V tom prvním díle já jsem na to měl tehdy ještě žijícího mého dobrého přítele, kameramana Vladimíra Novotnýho, kterému jsem, jednak jsme teda triky navymýšleli s Macourkem. Já jsem mu je potom vylíčil, jak si je představuji, částečně jsem mu to nakreslil, částečně zase on měl k tomu svoje připomínky, takže jsme se dohodli na těch řešeních, ale ta vymýšlel on. My jsme mu zadali úkol a on přemýšlel. Přišel s nápadem, jak vlastně ty triky dělat na koleně zadarmo. Je pravda, že nám některé triky teda se nedařilo udělat, takže jsme je museli opakovat. Ale on vždycky vymyslel zase nějakou novou fintu a to bylo jednoduché používání. Jednak teda používal brilantně optiku, svícení a za druhý měl všelijaký, my jsme tomu říkali, udělátka, a což byly věci, které se stávaly zlatí, z drátů, prostě dekorace vypadaly jako blázinci, my jsme museli prolejzat mezi těma drátama, ale nakonec se podařilo tu hlavu toho Honzu Hrušinského na ten stolek dostat pomocí zrcadel. To taky vymyslel samozřejmě Vladimír Novotný. Co se stalo? Kde mám ruce a nohy? Tak se mi zdá, že dostaneme všichni svědací kazajku. Tentokrát ten postup byl vlastně od začátku kalkulováno s tím, že budou vytvářeny počítačově a proto jsme měli pocit, že ty možnosti jsou úplně bezmezný. No ono jak se ukázalo, že to je podmiňováno mnoha okolnostmi, které jsme v té první části opomněli a museli být potom dodatečně napraveno tím, že jsme i pár záběrů museli přetočit, aby byly potom vhodné pro další zpracování animátory. Kde to jsem a co si zač? Saxana, z druhé B. Tak co, nechceš se k nám na chvíli podívat? No, nevím, na chvíli třeba jo. Tady je to tak, že se to zadá animátorům, vychází to ze stroje. My jsme to měli tak, že jsme ráno tenkrát začali připravovat scénu, kde se začali nosit všelijaké ty pomůcky, jak jsem říkal, latě, dráty, co si se budovalo, někdy to trvalo skoro do půlky dne a teprve potom jsme natočili první záběr, jenomže s tím, že druhý den ráno jsme, když jsme to natočili, tak druhý den ráno jsme si to promítli a byl to hotový trik. Králíci? Dexempo, multo, šumpoplex. Tentokrát se to zadá animátorům, pak to trvá nějakou dobu, než to vymodelují, než se to vybarví, než se vytvoří pozadí, protože to se skládá z několika vrstev, aby to dělalo perspektivu. Mluvíme o 3D, takže samozřejmě, že tam ta perspektiva musí být. Tak tato práce je poněkud zdlouhavější i poněkud jaksi finančně náročnější. No, řekl bych tedy, že proti tomu, když jsme to tenkrát dělali zadarmo, tak tady máme triky, které by nešly tímto způsobem udělat, čili jde to o krok dál a blížíme se tím, nebo chceme dosáhnout toho, co už jsme dneska zvyklí v kině vídat jako mistrně udělané animované nebo poloanimované filmy. Kde ses tu vzala? Pane draku, já se tu schovávám. Honí mě morkolabové. Tamhle jsou smraďoši, tak ji na chvíli schováme. Jakou holku? Jste tady neviděli? Jo, šlo jich kolem, asi tak 6. V tomhletom filmu hraju vlastně docela, řekl bych, seriózní postavu, předseda soudu, který se prostě samozřejmě dostane do toho pohádkového světa, ne, že bych se tam dostal já, ale je podroben různým zmenšováním a takovým trikům. A to současné trikování se liší tím, že tam už vlastně není vůbec nic. Takže se hrálo a pan Rizer Vodlíček řekl, tak a na tomhle stolu teďka sedí ten skřítek. A já říkám, kde? On říká, tady. Aha, jako? No, jsem, a říkám, jak je asi veliký? Asi takhle, aha. No a teď na vás zahrožu. A takhle jsme hráli, že jo, no tak. Rudolf Hrušinský, dej mu pánu herecké nebe, říkal, že dobrý herec má umět hrát i ze skříni.
Tak my jsme nehráli ze skříní, my jsme hráli ze vzduchoprázdném. Jak se to povedlo, no tak to nám řeknou diváci. Ale je to zvláštní, jako, a musím zase složit poklonu, protože jsem viděl teď několik málo krátkých ukázek o těch mladých mužů, kteří dělají tu animaci dnešní, a to je teda něco fascinujícího, to už je hodně nad mé chápání. Co tady dělá ten trpajzlík? Fuj, žádnej trpajzlík. Jsem profesor zmenšování řehoř. Já se jmenuji Viktor Adamec, jsem vedoucí trikové výroby na filmovém díle Saxana a Lexikon kouzel a zároveň jsem VFX supervisor celého trikového projektu. Film Saxana je unikátní tím na české poměry a nejenom na české poměry, že se jedná o opravdu extrémně náročný trikový projekt, který vlastně v Česku absolutně nemá žádné obdoby. Ve filmu hraje zhruba 25 digitálních postav, je vytvořeno zhruba 15 digitálních prostředí, to znamená celkem je to 650 trikových záběrů, ve kterých se kombinuje právě jak digitální extenze, tak digitální herci. Na trikové tvorbě filmu Saxana Lexikon kouzel pracovalo dohromady 40 lidí in-house ve studiu Cubone a do toho jsme využívali ještě 12 externistů z celého světa na výpomoc a na pomoc, kdy jsme byli v exponovaném období třeba na animacích a podobně. Na české poměry se jedná opravdu o obrovský tým lidí, nicméně v poměru se světovou tvorbou je to úplné minimum a pořád se máme ještě co učit, samozřejmě na úrovni budgetu i na úrovni trikové tvorby. Já jsem byl ten, kdo měl za úkol posoudit všechnu tu dosavadní trikovou tvorbu, která v minulosti byla realizována dvěma studii. Já jsem rozhodl o tom, že bude vše vlastně zahozeno a začali jsme úplně znova od výtvarných návrhů. Šlo o to, že samozřejmě na pokyn producenta bylo třeba vše v maximální možné míře transformovat a použít. Nicméně díky tomu, že nebyly dodrženy základní principy trikové tvorby, museli jsme začít úplně znova. V červnu 2010 jsme tudíž začali s vlastně čistým papírem a tuškou, začali jsme malovat první výtvarné návrhy pod odborným vedením pana režiséra Vorlíčka, kdy nám nejprve na úrovni scénáře nastínil zhruba charakter všech digitálních postav, načež my jsme vlastně díky jeho charakteristice a scénáři začali realizovat první výtvarné návrhy. Plus minus na každou postavu vzniklo 10 až 12 výtvarných návrhů, ze kterých si pan režisér vybral vždycky cestu, která zhruba splňovala jeho představy. Tu jsme rozpracovali pod jeho vedením, až jsme to dotáhli do konce a vytvořili jsme podklad, který sloužil 3D departmentu pro tvorbu a výrobu 3D digitálních postav. Já jsem pánem Comic Slendu a tyhle lítací holky si beru sebou. Nic si nevezmeš. Moc mě neštvi, chlupaty. To je přece chlupáček. Poholit! Přestože se film natáčel v roce 2007 a 2008, museli jsme na jaře roku 2010 připravit společně s režisérem Zdeňkem Švarcem sérii dotáček trikově nejnáročnějších scén. Zvolili jsme potom proto kameru Genesis, je to například kamera, která byla použitá při projektu Avatar, a věnovali jsme se hlavně trikově náročným scénám. Potom následovala postprodukce, která trvala zhruba jeden rok a na ní se vlastně mohly využít všechny nejmodernější postupy. Na rozdíl od původního filmu Saxana, kde byly většinou použitý klasický filmový triky, to znamená zrcadla, prostě dráty, různý představený makety a podobné prolínačky, hlavně stop triky, tak v tomto projektu se jedná převážně o využití nejmodernějších digitálních postupů, který si myslím například v charakterové animaci nemají vůbec ještě obdobu v českém filmu. Můžeme se podívat na původní? Ještě k tomu jenom poznámka. Ocas je mrtvej a zadní nohy. To se bude rychlovat. Kdyby se potřebovali ohybat, aby aspoň jednou, dvakrát ohnula ty kolena směrem ke stropu. To je jenom oblokovaný, to není ještě úplně. Nohy ještě nejsou vlastně na první. No tak jo, tak to zkusíme spojit prostě dohromady. No. Takže začátek máme otočení, přetočení, modle.
Bravo, bravo. Vy máte dramatický talent. Jak jsem zmínil, na filmu Saxana Lexikon kouzel jsou tracky na dvou úrovních. První je tvorba digitálních herců neboli CGI charakterů a druhá je tvorba digitálních prostředí neboli environmentálních extenzí. Jak vůbec vzniká environmentální extenze? Tak samozřejmě nejprve zase čistý papír a tuška, kdy musíme navrhnout celý výtvarný návrh a koncept toho jednotlivého prostředí samozřejmě ze všech úhlů, takže musíme zohlednit fakt, že je natáčeno prostě pod různým úhlem a právě proto nám to musí v kompozici fungovat. Musíme sjednotit a vytvořit jednotný styl. Tady u nás to bylo trošku specifikum, protože my tady jsme měli na výtvarném oddělení dohromady 12 specialistů z celého světa, kdy jsme používali nebo pracovali s vlivem jednotlivých kultur, odkud pocházeli. Měli jsme tady specialisty z Ruska, Kazachstánu, Maďarska, Ameriky, z Londýna, z Anglie. To znamená, my jsme použili všechny ty kulturní jejich vlivy dohromady na to, aby jsme vystavili základní stavební prvky environmentálních extenzí a pak jsme z toho museli vytvořit homogenní prostředí, které jsme zaštítili takovým tím klasickým českým středověkem. Máme tady humanoidní charaktery, na které bylo vlastně použito technologie motion capture, kdy jsme snímali pohyby živých herců, které jsme dodatečně aplikovali na digitální postavy a samozřejmě jsme to potom dotahovali ruční animací. A pak tady máme postavy charaktery nehumanoidního charakteru, které jsme animovali úplně kompletně ručně. To znamená, u charakterů, které jsou humanoidní, bylo třeba dodržet lidskou anatomii, lidskou topologii a fyziologii. A u těch, které byly nehumanoidního charakteru, je to prakticky jedno, protože ruční animace nám dovoluje prakticky vše. To znamená, nejsme ničím zásadně limitováni. Co se týká animace, největší úskalí bylo animace a lip-sync obličeje. To znamená, lip-sync znamená to, že musíme synchronizovat pohyb rtů a mimiku na předtočený posynchron, to znamená na předtočený zvuk živého herce. My jsme si proto vyvinuli svůj vlastní systém, kdy jsme si napsali software, který nám dokáže v reálném čase snímat živého herce na základě interpolace obrazů a práce s markery neboli pohybovými body. Jsme schopni v reálném čase aplikovat pohyb úst a mimiky z živého herce na digitální postavu. Je, ten je krásnej. Slyšeli jste to? Krásnej. A mluví. Uklidněte se, to není. Vyť on se hejbe. Natáčení to bylo samozřejmě složitější, protože jsme museli hrát s postavičkama z pohádkové říše, které jsme nikdy neviděli. Takže vždycky mi řekli, že tady v tom místě stojí trpaslík. No a já jsem si musela představit, že vidím trpaslíka a komunikovat s ním. No tak já jsem s ním příliš nekomunikovala, já jsem se měla leknout příšerně a hned jsem omdlela, že to, že po mně tancoval zmenšený Petr Nárožní, to jsem taky nijak zvlášť nezaznamenala, protože vlastně ten tam byl přidělaný až po natáčení. Já vím, kam se mám. Ne, já ti tam nejdřív polezuji pro kameru, víš? Ano! Na čase ušetři tu první větu. Nechala tu... Škrtáme. Ano, škrtáme. Na natáčení mě nejvíc bavilo, nebo pro mě bylo nejzajímavější, když jsem měla někde letět nebo padat. Jsem si ani nedokázala představit, jak by se to mohlo točit. A točilo se to tak, že jsem visela za provázky a byl to moc krásný pocit a líbilo se mi to asi nejvíc. Nejradši z celého příběhu jsem měla asi nejradši chlupáčka, což je strašidýlko, které je chlupaté a straší lidi, co se v noci potulují po městě. O je moc roztomilý a líbí se mi nejvíc. Já jsem vyloženě s animovanými podstavami v tomto filmu se nesešel, takže já jsem točil pouze scény v reálech, ve vlaku a ve vydavatelství a u soudu. Ale znám to trošku a vím, že to musí je to strašná práce, protože jsem zažil třeba u Arabely jsme točili. Tam byly takové scény v trikovém studiu, kde jsem měl jenom naznačeno, kudy tam musím jít, tam byla vlastně jenom modrá plocha.
modrá podlaha, modrý stěny a tam vlastně se to potom všechno do toho dosazovalo, že? Takže já jsem mu přesně jako mě vždycky řekli, jak projít, abych neprošel třeba skříní nebo stolem, že? Takže to je práce, ta opravdu to chce velkou fantazii i pro toho herce, že? Aby si to všechno vlastně, aby to, přestože tam není nic, aby zahrál, že tam je všechno. Tam byla někde hlava a tady někde mluvil pan režisér, ty repliky, které následovaly po mých replikách, takže na představivost to bylo docela náročné. Ale že bych to chtěla dělat každý rok, to musím upřímně říct, že ne. Ale zase doufám, že ten výsledek bude adekvátní té námaze. Ale co pak? Kde jsi tady vzal? No co tady děláš? Ty máš být dole. Tohle je lidský svět. Máš tam práci. Koukej, mazat. Tak zážitek z natáčení jaksi s postavičkami, které tam nebyly. Víte co, tak to máte takový pocit, jako když točíte v noci, někdy ve 3 hodiny ráno na vás přijde řada a jdete na peron v metru a točíte s trpaslíkem, který tam není, tak skutečně máte pocit, buď to, že jste po hodně těžkém flámu, anebo že se vám to zdá. Jo. Tak já jsem strašně zvědav, až uvidím ten film, jestli se mi to zdálo, nebo jestli to byla pravda. Když už jsme teda přistoupili na tu novou metodiku tvorby trikových záběrů, tak musím říct jednu takovou drobnůstku, že paní Irma, to je paní Bohdalová, jede kamsi, usedne do vlaku. Já to prozradím, je to kouzelná hůlka, která se zmocnila, ona to hůlkou má, ona sedí rázem ve vlaku. Jenomže neví, kam ten vlak jede. Tak se zeptá průvodčího, pane průvodčí, který tam prochází kolem toho spacího kupé, ve kterém se objevila. Pane průvodčí, kam jedeme? Jedeme tam nebo zpátky? No ten průvodčí má dojem, že před ním je šílená dáma, která sedí ve vlaku a neví, kam jede. Já chtěla zeptat, jedeme tam anebo zpátky? Co? Já totiž jsem vypadla z vlaku. Vypadla z vlaku? Řekli, ne, nebudeme tam na čas. A zabouchne dvízka, honem odejde, poněvadž si neví, co by si s tou bláznivou paní počal. A paní Bohdalová, teda teta Irma, v tom vlaku veme tu kouzelnou hůlku a řekne, a zpátky. A my vidíme, v krajině jede vlak, ten vlak se vznese do vzduchu, otočí se, usedne zpátky na koleje a jede tam, kam si kouzelnice, v tomto momentě kouzelnice Jiřina Bohdalová přeje. Tak to jenom, abych aspoň částečně obhájil, proč jsme tenhle ten trik nemohli dělat teda z pletacích drátů na koleně. To je doopravdy, vlak o 6-8 vagónech prostě obrátíme ve vzduchu a on jede skutečně zpátky. To už je zase Kolín? Před chvilkou už jeden byl. Working on this project has been a really long journey. We've worked very hard, many people, and we're quite happy with the results. We believe that in terms general Czech people, they will be happy with what they will see in the screen. We have looked in detail to a lot of little things and big things to be able to provide this big film, and to be able to make it to satisfy the expectations of the general public. And we are confident that people will be happy and they will like our results. Pusťte mě na něj, já mu nakopu! Počkej, dědo, teď nerůž. Že bych měla ráda, když mě někdo straší, tak to ne. Ale ráda se koukám právě na macourkovský a vodlíčkovský figury, na tu jejich obrovskou bohatou fantazii, protože ta je rovna fantazii dětí. Já nevidím teda strašidílka, že bych je viděla, ale vím, že se okolo nás různě pohybují bytosti. Já komunikuji hlavně s anděly a tak doufám, že andělé dají našemu novému filmu o Saxáně křídla a že se rozletí mezi děti a rodiny, nejen naší země, ale i do světa. Co bych tomuhle tomu filmu přál? Komerční úspěch, to dvakrát podtrhuju, protože film je nejen umění, ale také biznis. A měl by udělat ten film radost dětem a měl by vydělat peníze, protože to byl jistě film drahý a docela náročný. Měl by se líbit. A možná, že by měl potvrdit i takovou tu zvláštní kvalitu české komedie,
mám-li to takhle říct, že dokážeme, nebo aspoň Václav Orliček to vždycky dokázal ve svých filmech, propojit pohádkový svět se světem lidí. To je velice vděčné téma. Kdyby se to ukázalo i v Saxoně číslo 2, kdyby to tak fungovalo, tak bych měl určitě radost. Teď je před náma pěkná česká, ryze česká komedie s českýma hercema, báječnýma českýma nápadama. No a myslím si, že ty starší obdivovatelé Dívky na koštěti si tam zase najdou to svoje. A ty malí budou o to potěšnější, že tam se všude pohybují ty zajímavé strašidýlka a animované postavy. Myslím si opravdu, nezaujetě z toho, co jsem z toho viděl, že to bude opravdu pěkný. Ta veliká práce se určitě na tom vyplatila, tak bych přál jenom, aby to mělo ohlas jak tady, tak i třeba někde venku, ta pohádka. Že já blbec jsem to nevyhodila. Tak já bych docela určitě Helence Nováčkové popřál, aby byla stejně milá a úspěšná Saxana, jako byla a je Petra Černocká. A aby po 40 letech na ní lidi na ulici volali ahoj Saxano. Saxana a lexikon kouze.